Zdravím u dalšího videa z hry Minecraft. Dneska to máme první díl z hry, no, jakoby z naší nové série Zlý soused. A jsem tu společně s Fialkou 800. Ahoj. A dneska to bude o papouškovi. No, jo? Se ano. Tak jo. Mám nového souseda. Mám nového papouška. Pojď to. Jo, toho chci taky. Papouška. Musím ho ukrást. Počkám si až někdy. Nechám otevřené dveře a vezmu jí ho. Toho musím mít. Rychle. Kouknu se na půdu, jestli tam nemám něco, čím bych ho mohl ukrást nějak. Hele, no a kradíru ve střeše. Sakra. Ty jsi hrál ven? Něco jsem takového zaslech. Já se zatím kouknu. No, nic zajímavého tu nemám, no ale z toho mám hlad celkem. Mám u sebe akorát klíč od sklepa a nůž, jak jsem krájel kapra. Ow. Ano, mám hlad. Papoušku, počkej tady. To je moje šance. Bezvadně nejedla. To je moje šance. Papoušku, ještě tam dostane, ještě tak. Je, na to sousede. Tak. Čau. Tak, jsem si dala jedna. Tohle, pojď. Oh, rychle. Ne. Naštěstí jsem zamkl dveře. Pojď. Pojď. No já se tu nedostanu. Naštěstí jsem zavřel. Jo, jsem tak, jo, tak já to tady musím probourat moje schody. Sakra, ty stály peněz. Dobrý. A je můj. Tady zůstaneš a ani se nehneš, ty zprátku. Počkejte, hele, měl bych se tu trochu porozhlet. Tak jo, jsem zpět, hele, slyšel jsem nějaké kroky, mě v druhém patře. Se kouknu, ale pochybuji, že by tam někdo, není tu nikdo. Hele, jdu se kouknout ještě před barák, kdyby nám tam náhodou třeba dalo dalšího papouška. Hele, měl bych si tu střechu už... Co to? Někdo tu řval. Ježi, no tak jsem dost bohatý, ale tak střeku si opravím jindy, že jo? Měl bych jet něco nakrájet. Hele, asi si půjdu připravit kapra. Hele. Jo, kapra je dobrá volba. Vypadni, co jsi! Au, ty, krávo, pomoc! Ty jsi mě ukradl, papouška! Vypadni z mojeho baráku! Dělej! Cože, moje peníze, ty, vypadni od tady, au! Pomoc! Pomoc! Já ti ho dám, hlavně nevolejte policii! Pomoc! Já vám ho dám, uklidněte se, já vám ho dám! Pojď, jsem rád jeden. Pojď, na tě chce, bohužel, no. Tak. Ha, já tě ho stejně schovám! Rychle! Pomoc, běj mě! Rychle, papoušku, běž za mnou, pojď. Zdráme, hele, má drům na stromě. Rychle, když je uzavřená cesta, rychle někam pryč. Pomoc. Cože, mě se odpojil z vojíka? Ty zmetku. Rychle. Já jsem zakop do prdele, au. Co? To není konec, příště si tě sejmu. Hele, máš ho tady, haha. Ne. Ježišmarek, au, moje, já jsem si zvrtul kotník asi. Já jsem si asi zvrtl kotník. Jo, mám ho! Ne! A ten je můj! To se mi vyspěl, to se vyspěl! Ne, zase se mi odpojil! Ne, kašlu na něho. Jo, vypadlo i vodítko. Můj! Je můj! Rychle na půdu! Ježiš, ne, co ten papoušek dělá? Pojď nahoru, rychle! Musím rychle jít do bunkru. To je blbec. Ježiš, ten papoušek neumí po schodech. To mě mohlo napadnout dřív, neměl jsem si ho krást. Počkej, jo, ne. Pojď nahoru, ty blbe jeden. Sláva, pojď. Pojď. A na půdu. Au, zase jsem se do mojí pavučiny vlastní. Sakra. Ježíš Maria.
stejně. Tak, Pavoušku, dostal jsem tě nahoru. Rychle tě někam schovat. Tak, tady budeme... Tady budeme čekat. Tady nejsou. Co? Se jednou bude hodit. Je. Ty hajzli jeden! Au, ne! Počkej, ne! Pomoc, pomoc, nech mě žít, ty svině! Ty hajzli! Au, holčičko, nech toho. Je tvůj. Tu máš to vodíko, au. Já se stejně nenechám. Dívejte se, co to mám ukradla. Čtyřikrát, je to 64. Cože? Čtyřikrát. Já vyskočím oknem a zabiju tě, počkej. Ježiš, to asi nikdy nerozbiju. To bolí, au. Ne, to fakt nikdy nezničím, co s tím budu dělat. Já se stejně o to ještě pokusím. Ježiš, to nejde. Jsou se ty pitomí, mohli jít normálně po schodě. Au, au, au. Jo, povedlo se. Ježiš, to bude strašně bolet, ale co, musím ho získat zpátky a své peníze hlavně. Co? Au, au, au. Já ti dám lednička, ne, ledničku si nebereme, ne. Ty, hajzle. Počkej, co? Co, že moje jídlo? Sladíčka. A dost. A dost! Počkejte. To kde je? Že by na střeše? No tam by nevylezla, hele. Tady má nějaký dům na stromě, kouknu se tam. Ježište. Jo, tam je! Už si pro tebe lezu! Pomoc! Pomoc! Pomoc, on to strašně... Au! No to asi nevylezu nikdy. Ne, tak musím jít domů, příště se pokusím o něco lepšího. Ježišmarja. Au. A to by byl konec dnešního videa. Ahoj sousede, do pomoci. Ani nevím, co jsem ukradla. Peníze, moje peníze, to jsou moje peníze. Ne, to jsou moje peníze, já budu jenom moje. Ty už jsou moje, holčičko. Získal jsem zase další stovky dolarů zpět. Tak jo. A jestli, neřvěte na mě, dobře, jestli se vám video líbilo, dejte like a pokud na tomto videu bude 10 lajků, bude další díl. A dáme vám peníze. Jo, dáme vám tyhle ty peníze, všechny tyhle ty peníze. Budete bohatí. Bude tady soutěž o Minecraft peníze. A příště mám v plánu si kupovat novou telku, takže určitě dejte 10 lajků a uvidíte moji novou televizi. Tak sousedy, já... Že, papoušku? Nechceš kapra? Au, pomoc! Dobře, tak jo, to by byl dneska konec a au. Au, ježiš, už jsem